ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti zakrade. Teď my už jsme mrtví. Do prdele! Tak to je ono. Jo, pane. Buďte na něj sakra opatrnej. Jsi moc hodný, zlý muž. Šťastný pastrnej. Řekni se mé ženě, že... Jsem komunista, taky jsem prezident klubu gejů a lesbiček. Bez obav, vím, co dělám. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi.